Tak vás všechny srdečně vítám na naší poslední přednášce toho cyklu, který probíhal od podzimu loňského roku. Pak se na závěr domluvíme, jak to bude, dali pán Bůh dál. Děkujeme ti, pane, že nám dáváš ten čas sdílet se nad tvým slovem a nad tvým životem, stále tolik inspirujícím pro nás a tak podstatným. Děkuji ti za to, že nám dáváš stále hlouběji pochopit, že chceš žít ty sám v každém z nás a skrze nás konat to dobro, které jsi konal, když se přišel mezi nás v lidském těle. Veď nás i při tomto našem povídání svým duchem k pochopení toho, co vlastně náš život má být, kam má směřovat a jaký je jeho cíl. Dej nám ducha porozumění, prosím. Amen. Život jako poslání. Jedna z prvních slov, která Ježíš řekl svým učedníkům, když se jim zjevil ve večeřadle po svém zmrtvých stání, jak vzpomínáte, tak byla: jako Otec poslal mne, tak já posílám vás. Ježíš je ten první poslaný Otcem a byl poslaný k nám. A my jsme povoláni v tomto jeho poslání pokračovat. Je to něco tak velikého, že nás to přesahuje. Proto je dobře, že si k tomu pár slov prostě řekneme. Ten, kdo je tedy poslaný, je povolaný dělat to, co dělal Ježíš, žít tak, jak žil Ježíš. A právě proto, abychom tohle poslání mohli naplnit, tak nám Ježíš k tomu dává svůj životní dech, svého ducha, svoje já, svoji lásku a tím Boží život, který on žil, se stává naším životem a náš život se stává Božím životem. Je to to nejpodstatnější, co člověk v životě může prožít, když pochopí, že skrze zřeknutí se sebe může přijmout ducha, který je samotným Božím životem a tomu duchu dát prostor ve svém těle. Když čteme Písmo svaté, tak vidíme, že Ježíšovi učedníci nebyli žádní supermani, žádní superlidé. Byli to normální lidé jako my. Lidé ale, kteří si dali říct, kteří se nechali jednak povolat, tím jsme nějak začínali, loni na podzim, a nechali se vést a nechali se proměňovat ve svém životě. Byli lidmi slabými, hříšnými, křehkými. Byli poznamenaní každý tím svým životním příběhem, historií, tím, co měli za sebou. Byli také ustrašení, nevěrní, malověrní. To všechno jsme si nějak říkali a je to důležité si připomenout, protože nic z toho pánu nepřekáželo v tom, aby to nakonec to boží dílo v nich uskutečnil. Oni samozřejmě bez Ježíšova ducha nebyli schopni, stejně jako my, ani dobře žít, natož splnit to poslání, které pro nás připravil. Proto Ježíš ve večeřadle, když jim dává to poslání, je naléhavě prosí, přijměte Ducha Svatého. Dechl na ně a řekl, přijměte Ducha Svatého. To není rozkaz, to je touha Ježíšova srdce, prosba, otevřte se tomuto životu, který změní váš život. Jenomže tomu okamžiku, než učedníci v plnosti přijali Ducha Svatého, předcházeli 3 roky formace. Velmi důležité roky, kdy Ježíš své učedníky na to svoje poslání připravoval. Jak?
No, hned od začátku je jednak zval k obrácení, stejně jako všechny ostatní, čili aby nežili pro sebe a taky, aby se obrátili k němu, aby ho následovali. To nežít pro sebe, to je úplně klíčový rozměr, který se snažíme nějak předat vždycky dalším generacím. Že vlastní život začíná tam, kde já neuskutečňuji sebe, abych sebe prosadil, čili se zříkám svého sobectví, své pýchy, svého ega, proto, aby Bůh ve mně mohl milovat a mohl žít a mohl konat dobro. A Ježíš je učil, aby nežili ve svůj prospěch, ale aby vzali vážně bídu těch lidí, které měli kolem sebe, uvědomili si, jak je důležité, že on jim zvěstuje evangelium a oni, aby ho zvěstovali. Jak je důležité je pochopit v těch potřebách, které mají, že jo, ty nemocní, posedlí, hladoví. Jak je důležité ale vnést do jejich života ten rozměr boží pomoci, protože církev to není na prvním místě charita, to není nemocnice, to je prostě společenství těch, kteří zakusili moc boží a chtěli ji dát zakusit druhým lidem. Protože spousta těch problémů, které v životě máme, se nevyřeší tím, že nám Pán Bůh uzdraví nějakou bolavou nohu nebo vyřeší nějaký pracovní problém. Ale všechno se vyřeší tím, že se člověk plně obrátí k Bohu a otevře se Boží moci. Protože pokud se pak neuzdraví, tak tu nemoc má sílu nést. A pokud se ty problémy nevyřeší, tak jsou důležité pro jeho život, aby nějakým způsobem jeho zpětně formovali. Ale samozřejmě Ježíš sám vždycky začínal tím, že vstoupil do té lidské bídy a učil se ty učedníky vnímat soucitně tu potřebu těch druhých, ale současně je vedl k tomu, že ta potřeba člověka je hlubší, že nesmíme zůstat u toho, že jenom v úvozovkách tomu člověku nějak pomůžeme v tom, co on si myslí, že ho nejvíc trápí. A proto je zval k tomu, aby i oni přinášeli pokoj boží a lásku, aby sloužili druhým. Ale napřed, než jim mohl předat svého ducha a oni to mohli dělat jako on, co potřeboval s nimi udělat? Změnit jejich charakter. Potřeboval je očistit, kdybychom se nepohoršili, vychovat. Možná říkáme radši formovat, že jo, když jsou to dospělí lidé. Ale víte sami, že někteří ani dospělí nejsou vychovaní. Prostě potřeboval je změnit. A častokrát je Ježíš konfrontoval s tím, že jejich smýšlení, chování, prostě to, jakým způsobem oni vystupovali, že není dobře. A docházelo mezi učedníky a Ježíšem k nedorozuměním. Upozorňoval je na jejich neočištěnosti, sobectví, na všechny ty pokřivenosti, které v sobě měli. Můžeme dokonce říct, že tu formaci z tohohle pohledu až tak jakoby nepředuchovňoval. Jo, že neřekl, chlapci, až přijde Duch Svatý, přestanete lhát, přestanete krást, přestanete prostě být pokrytci, jo, přestanete být sobci. On je vedl k tomu, aby nechtěli být sobci, aby věděli, že se opravdu nelže. Aby ten jejich lidský charakter byl rovný už v okamžiku, kdy skutečně přijmou Ducha Svatého. Ne, že by Duch Svatý v nás pak ty věci dál neočišťoval, ale je strašně důležité, abychom do té služby, ke které nás Pán povolal, nebo do toho poslání, které nám svěřil, nešli jako lidé úplně neočištění. Protože ta smíšenina toho božího a toho lidského pak vytvoří strašný paškvil. A je to něco, co je součástí velkých pohoršení ve společenství církve, že ti, kteří se vydávají jako mistři, odborníci, kazatelé, pak nakonec se projeví v konkrétním životě jako lidé naprosto nevychovaní, neočištění, když nemají zvládnutý základní lidský věci, je to spíš k pohoršení a ke škodě než k užitku.
Proto Ježíš potřeboval, dříve než jim přidá ducha, aby to byli lidé sformovaní, prošli vystřízlivěním ze své důležitosti, ze svého sobectví a pýchy. Když se někdo cítí hodně povolaný zachraňovat druhé a říkat jim, co mají dělat, aniž by prošel cestou té konfrontace se svou slabostí a nečistotou, tak skutečně napáchá víc škody jak užitku. A když takový člověk pak stojí v nějaké duchovní autoritě, tak on samozřejmě, protože tu autoritu nemá, tak ji prosazuje tělesným způsobem. A ničí druhé lidi, ačkoliv bychom čekali, že předává Boží život. Apoštol Pavel, když mluví o izraelském národě, to máme v 10. kapitole Římanům, v jedné takové souvislosti říká něco, co se nám tady k tomu docela hodí, když mluví o Izraelitech. Jsou plni horlivosti pro Boha, ale bez pravého poznání. Chtějí uplatnit svou vlastní spravedlnost, proto se spravedlnosti Boží nepodřídili. Víte, ale oni se považovali za to, že jsou Boží, ale přitom prosazovali sebe, svoje pojetí spravedlnosti. A chybělo jim to, co Pavel nazývá pravým poznáním. Dokud člověk hledá sebe a svůj prospěch a realizuje to svoje ego, žije pro sebe a svoji slávu, je pro poslání Ježíšova učedníka téměř nepoučitelný. Víte, je pochopitelné, že my jsme si to tady říkali, že člověk prochází nějakým lidským i duchovním vývojem. Je pochopitelné, že ty děti se učí prostě nemyslet na sebe, nebýt sobečtí, nelhát. A víte sami, kdo jste děti vychovávali, že to není vůbec jednoduché, zvlášť když ten svět kolem nás dělá všechno úplně v obráceně a ještě ty, co to takhle dělají, z toho mají výhody. Že jo? Ale pro nás je důležité, abychom věděli, že Bůh nás vede i k tak obyčejným věcem, jako je, abychom byli morálními lidmi. Abychom byli lidmi, na které je spolehnutí. Abychom měli skutečně rovnou páteř a ten Ježíšův charakter, prostě člověka přímého, upřímného, laskavého, pokorného, nesobeckého. A proto se člověk jakoby také musí rozhodnout a do té Boží výchovy vstoupit. Když se podíváme na souhrn těch evangelií, vidíme, že Ježíš ty učedníky jako nešetřil a ty nejbližší zvlášť, a protože chtěl potom to stádečko svěřit nějak do služby, péče a autority Petra, tak zvlášť jemu věnoval zvláštní pozornost. A věděl asi, že on to ustojí, jinak by to nedělal. Ale je otázkou, proč si vybral člověka tak slabého, jako byl právě Petr. No asi proto, aby až tou slabostí sám projde a bude z ní uzdraven, tak aby dobře chápal ty, kterým bude sloužit. Nikomu z těch učedníků neřekl, jako jemu, jdi mi z očí, satane, neboť nemáš na mysli věci boží, ale lidské. Ve chvíli, kdy se ho jakoby zastával, radil mu, chtěl pro něj dobro lidským způsobem. Vzpomeňme na ten zajímavý příběh, který je jinak docela takový těžko srozumitelný, když Petr se setká s těmi výběrčími daní a oni se ho zeptají, jestli mistr platí chrámové daně. Co odpověděl Petr? No platí, samozřejmě, platí. Jo. Pak přijde domů, setká se Ježíš s Petrem a Ježíš ho předešel, dřív než Petr promluvil a řekl mu, co myslíš, Šimone, od koho vybírají králové poplatky a daně? Od svých synů nebo od cizích lidí? No od cizích, říká Petr. Tak Ježíš říká, jo, tak synové jsou tedy svobodní. Jinými slovy, Petře, já platit nemusím. V
Víš, ale abychom nepohoršili, jdi k moři, hoď udici, že jo, najdeš tam peníz, odezdej. Aby jsme nepohoršili. Pro Petra to musela být obrovská zkušenost. Člověk si říká, když pán Ježíš vykonal takovýhle trapný zázrak, jo, promiňte, jako, ale ono přece jen jako porovnání s těmi uzdraveními a vzkříšeními, jako ta rybička s tím penízkem, jako je to takový. Ale pro toho Petra to bylo důležitý. Proč? No dostal přinejmenším dvojí lekci. Za prvé, že si nemá vymýšlet. Když neví, tak neví. Víte, když služebník Boží vystupuje jako ten, kdo ví všechno, vy velice záhy zjistíte, že neví, ale těžko se komunikuje. A pak, myslím si, že mu pán taky chtěl naznačit jednu důležitou věc, že ho tím vlastně přijal do své rodiny, jako syna, který nemusí platit, abychom nepohoršili, dej za sebe i za mě. A možná, že jednou Petrovi došlo, že tedy, když si ho pán takhle vyvolil, že by měl opravdu přemýšlet a chovat se trochu jinak. Pak ta scéna, když se furt dohadovali mezi sebou, že jo, trapně, kdo z nich je větší a co všechno, tak jak Ježíš vzal to dítě, postavil ho do prostřed nich. V jakési, já si říkám, určité bezradnosti, to je nesmysl, pán Ježíš asi bezradnej nebyl, že jo. Ale jakoby si, já si to tak vysvětluji, jakoby si chtěl říct kluci, jak, prosím vás, jak to udělat, abyste to pochopili. A vzal tam toho kluka už smudlanýho a říká, jestli se neobrátíte a nebudete jako děti, tak do nebeského království nevejdete. Takže oni tušeli, že něco není v pořádku, že jo. Pak ta trapná žádost Zebedeových synů, když ještě i ta maminka tam jde orodovat za ně, a pak ta závist těch deseti. Ale vzpomeňme u toho Petra. Jak si ho pán skutečně formoval a vychovával, konfrontoval. Jak Petr machroval před Velikonocemi, kdyby všichni od tebe odpadli, já ne. Pak mu ještě pán v Getsemanech řekne, právě Petrovi to řekne, to jste nemohli jedinou hodinu bdít se mnou? Jakoby mu chtěl říct, tak tohle je ta tvoje věrnost, blízkost, láska. Ani hodinu. Nebo když tam pak dojde k té konfrontaci s těmi vojáky a Petr tam začne tím mečíkem šermovat velice šikovně, takže tomu sluhovi utne ucho, že jo, a pán mu říká, vrať svůj meč na jeho místo. Všichni, kdo se chápou mečem, mečem zajdou. Víte, a pak to Petrovo zapření. Já si říkám, tohle je všechno z Matoušova evangelia. Matouš zapisoval Petrova kázání. To znamená, ten Petr ve svých kázáních svědčil o tom, jaký byl lempl a co z něho pán Ježíš udělal. A svědectví, to je jedna z nejsilnějších forem evangelizace. My se k tomu ještě dostaneme. Kdy člověk poukazuje na to, ne co sám dělá, ale co Bůh přes naši křehkost v našem životě dělá. To rovnání a výchova charakteru, to je velmi důležitá fáze života. Aby byl člověk schopen jednou v síle Ducha Svatého žít a naplnit to poslání, které mu Bůh připravil. Víte, to, že někdo je pokřtěný a přijme Ducha Svatého, to vůbec neznamená, že je charakternější. Víte to sami na pracovištích, kolikrát se setkáte s lidmi, kteří žijí tak krásný život jako nevěřící. Věrnost manželství, výchova dětí, poctivost v práci, já neříkám všichni, ale tady vůbec... Naopak se setkáte s tím, že člověka, kterýho vidíte sedávat v kostelní lavici, tak pak v práci radši, abyste šli do druhé kanceláře, protože se nemůžete dívat na to, jak nepracuje, jak lempluje, jak prostě je vychytralej. Jo?
Proto je tak důležité, když Pán Bůh nám chce dát i ten svůj život, abychom i po té lidské rovině prostě se snažili být lidmi toho božího Ježíšova charakteru. Prostě napřed se člověk musí stát někým, najít svoje pravé já, aby jakoby Bůh toto mohl použít. Protože když bude křivák, tak ten Duch Svatý, který v něm bude působit, navenek to bude vypadat, že tím křivákem je Pán Bůh. Víte, kolik věřících lidí odradilo druhé lidi od Boha? Teď je to jedna z největších příčin současného ateismu. Tohle neznamená, že když Bůh takhle člověka vychovává a pak mu dá Ducha Svatého, že tím ta výchova končí. Máme v Písmu svatém takový jeden důležitý příklad, to je v druhé kapitole listu Galaťanům, kdy Pavel mluví o tom, jak se setkal s Petrem a popisuje, jak tváří tvář Petra napomenul, že jednal pokrytecky, když se začal oddělovat od křesťanů z pohanství. To bylo dávno po letnicích. Že víte, ten starý člověk v nás, on vždycky ještě někde vystrčí rušky. Pak naštěstí, že jo, ti, co žijí v nějakých vztazích, v manželství, máte toho partnera, když vám něco řekne, ono se to nelíbí, pak zjistíte, že má pravdu. My zas, co máme kolem sebe třeba bratrské společenství, tak nám třeba pomůžou ti bratři, nebo nepomůžou. Máme-li žít Ježíšovým životem a pokračovat v jeho poslání, tak nikdy nemůžeme přestat s tím zříkáním se sebe a s umíráním tomu sobectví a píše, prostě umíráním toho starého člověka v nás. A teď, když se mluví o tom poslání Ježíšova učedníka, tak většinou se uvažuje o jeho službě uprostřed věřících a jednak o jeho službě pro svět. Jenomže každá misie začíná doma. Ale pozor, nekončí tam. Jenomže když řekneme doma, tak to není jenom ve vlastní rodině a ve vlastním společenství. To taky. Ale víte, že častokrát právě mezi těmi nejbližšími člověk není prorokem. Ježíš to zažil sám na sobě. Ale my se k tomu vrátíme. Ale začíná to u nás samotných. Ten první boží čin v člověku, který se zřekl sebe pro Krista a dal mu svůj život, je to, že ho Bůh přitáhne k sobě. To je první znamení toho, že s námi Bůh počítá pro nějaké poslání, ať už mezi věřícími nebo v tomto světě. A začne nás sobě připodobňovat, přitahovat a připodobňovat. Kdo je v Kristu, to je nové stvoření, říká Pavel v 2. listě Korinťanům v 5. kapitole. A to už se děje mocí Ducha Svatého. Toho ducha života, kterého Ježíš předal své církvi. Vy víte, že postupně těm učedníkům předával Ducha Svatého. Že jo, ducha předal, když skonal, když zemřel, doslova tam stojí, my to bohužel překládáme špatně, tam je doslova naklonil hlavu, ne skonal, ale předal ducha. To je důležitá věc, protože zůstalo tam viset Ježíšovo tělo a ten jeho duch, ten nelítal nad ním jako holubička. Toho ducha on předal těm, kdo stáli pod křížem. Tam zastupovala obec věřících, Panna Maria a svatý Jan. A tento duch života, ten působí právě tuto proměnu v nás. Ten druhý boží čin, který se uskutečňuje v nás mocí tohoto Ježíšova života, je, že se Ježíš začne dotýkat bolavých ran, které máme v sobě. I to působí Duch Svatý. Začne se dotýkat všeho, co je zatíženo
myšlenkami a činy našeho ega. Prostě naše neočištěné já, zatížené smrtí. To bolí. Čili překvapivě duch života, když se setkává s tou smrtí v nás, která má ty nesčíslné podoby právě té naší bolavosti, tak v té první fázi to bolí. A vede to k uzdravení. Je to očista. A je moc důležité, aby člověk té očistě se podřídil, protože je třeba, aby pak všechno, co chceme a budeme dělat v moci Ducha Svatého a pod jeho vedením, aby skutečně patřilo Kristu. Tajemně pocházelo od Krista a ne z našeho lidského já. Když byl Ježíš ukřižován, tak s ním byl ukřižován také náš starý člověk. To je důležitá věc. To my s vírou přijímáme, když se zříkáme sebe a všechno, co souvisí s tím starým člověkem, duchovně na ten kříž znovu a znovu dáváme. Protože my si s tím neporadíme. Jsou věci, které jsou pro nás neřešitelné. Hřích, následky hříchu, kletby, naše smrtelnost, naše nemoci, to všechno patří na kříž. A my to vírou tam dáváme a přijímáme jeho život. A když toto děláme, tak jako Ježíšovi učedníci se postupně učíme chápat, co to znamená chodit s Bohem. To je takový nádherný biblický výraz. Vnímat, co Bůh chce. Následovat Boží vnuknutí. Žít životem Ježíšovým. Začínáme stále víc rozumět jeho slovu v souvislosti s naším životem. Už nám to není jako nějaký příběh o někom, od někať, nebo nějaký pohádky, nebo biblické příběhy. Začínáme číst slovo jako slovo, které je o nás. Čtu evangelní příběh a vím, že se mě to týká. Vím, že já jsem ten slepý, já jsem ten malomocný, já jsem ten hříšný, já jsem ten farizej. Protože najednou je to o mně. A to slovo, to mi dává pochopit můj život a Boží záměry se mnou. No a poté, co Ježíš poslal své učedníky po svém zmrtvých stání, že ho posílám vás, jako otec poslal mě, tak řekl, komu hříchy odpustíte a tomu jsou odpuštěny. U toho se musíme trošku zastavit. To je velmi důležitá věc. Víte, že Ježíš během svého pozemského života byl zjevením milosrdenství, Otce milosrdenství, Boha veškeré útěchy, jak učí apoštol Pavel v 2. listě Korinťanům hned na začátku. A Duch Svatý, ten jeho duch, to byl duch milosrdenství, duch odpuštění. Duch lásky, která se projevuje odpuštěním a milosrdenstvím. Je to to první, co Ježíš vlastně těm učedníkům v tom večeřadle, že on napřed jim předá ducha života na kříži, ve večeřadle na ně dechne a dává jim ducha, který se projevuje láskou v podobě odpuštění. Čili Ježíšův učedník přijímá od Krista moc, která náleží jen Bohu. Odpouštět hříchy, to může jenom Bůh. A přinášet Boží pokoj. A najednou ten učedník z moci ducha může dělat tyto božské věci. A má to dělat a každý den. To je právě jedno z těch poslání, nejprve uvnitř vlastní rodiny, ve které jsem. Pokud se člověk nenaučí vytvářet pokoj, odpouštět a přinášet smíření a milosrdenství, je zbytečné, aby chodil evangelizovat. Protože tím to začíná. Naše poslání navenek je tedy nejprve přinášet a zprostředkovat Boží pokoj, smíření a odpuštění. A s tím souvisí to poslání pokračovat v Ježíšově službě, kterou prokázal svým učedníkům, když jim umyl nohy. Doslova pán říká ve 13. kapitole Janova evangelia, jestliže já, pán a mistr, jsem vám umyl nohy, i vy máte jeden druhému nohy umývat. Samozřejmě, že to je
Vykládáme to stále znovu o Velikonocích. Projevení lásky až do krajnosti. Je to symbol jeho oběti, darování sebe. Místo nadvlády a soutěživosti jednoho nad druhým, Ježíš učí ty učedníky žít úplně nový život vztahu ve společenství. Když maminka říkala, kluci, nehádejte se, všichni jste moji, tak to je ono. Prostě nás učila jiný mentalitě. Nemůžete stát proti sobě. Není to možné, když máte stejného otce i matku. Jak můžete být mezi sebou nepřátelé? To prostě, to logicky vůbec nejde. Ale ve světě je ta mentalita soutěživosti a nadvlády. A my se učíme této službě, kterou Ježíš zavedl, pokornému respektu, lásce až do krajnosti. Je zajímavé, že to Ježíš učí ty učedníky právě v souvislosti s Eucharistií, protože to je vydání sebe sama za druhé, že jo? Nikdo nemá větší lásky než ten, kdo položí život za své přátele. A apoštol Pavel v 2. listě do Korinta ve 3. kapitole říká velice zajímavou věc. Bůh nám dal schopnost sloužit nové smlouvě. A to je ta smlouva potvrzená Kristovou krví. To je ta smlouva kříže, Eucharistie, služby. Bůh nám dal schopnost, to není z nás, sloužit nové smlouvě, že ji budeme žít. Takže toto jsou dva prvky poslání uvnitř komunity, uvnitř společenství, rodiny, které nutně předcházejí té službě navenek. Je to podíl na Ježíšově lásce, která nemá mezí. Samozřejmě té lásce milosrdné, služebné, i za cenu vlastního sebezřeknutí. A je to podíl na Ježíšově pokoře. Považujte, pokud to záleží na vás, říká Pavel, považujte to všechno, ty druhé za lepší, než jste sami. Toho druhého vždycky za lepšího, než jsi sám. No, to musí člověk hodně znát sebe. A ta láska má tisíce podob, tak jak to vidíme v životě Ježíšově. Přijetí, pomoc, to se učíme v těch bližších vztazích. Učili jsme se to v rodině, učíme se to ve společenstvích. To jsou ty hřivny, které jsme nezaslouženě přijali, abychom je zdvojnásobili tím, že to, co jsme od Pána přijali, dáváme dál. No a pak před svým na nebe vstoupením Ježíš dal svým učedníkům ještě jiná poslání. Poslání, ke kterým nutně potřebovali mohutné vylití Ducha Svatého, a to o letnicích. Konkrétně, když si to vezmeme podle evangelií, poslal je kázat evangelium všemu stvoření. No, když jim to říkal před těmi letnicemi, nevím, co si mysleli, ale když byli tak ustrašení a on jim řekl, jdou ke všem národům a zvěstují evangelium. Potom, aby zvěstovali pokání na odpuštění hříchů všem národům, čili ne nějaký laciný řeči, o Pánu Bohu, aby zvěstovali pokání. My se k tomu vrátíme, to je nesmírně důležitá věc. Kdo to bude ve světě hlásat? Snad politici? A pak poslání být svědky. To máme v 1. kapitole skutku. Dostanete sílu Ducha Svatého, který na vás sestoupí a budete mi svědky v Jeruzalémě, v celém Judsku, v Samarsku, až na sám konec země. Být svědkem znamená svědčit o tom, co Bůh vykonal pro mě a pro tebe. A dokumentovat fakty. Bez zvláštní milosti Ducha Svatého by tato služba skutečně nešla. Doslova by byla bez ducha. Oni se o to někteří pokoušejí, ale ten výsledek potom je v těch společenstvích církve vidět. Že jo? Je taková bezzubá. A
Ještě možná je dobře zmínit, že Pán během svého života jakoby na tu službu ty učedníky připravoval. Já si to tak představuju jako cvičně, jo? Že jo, rozeslal těch 12 několikrát, rozeslal těch 72. Jak to, že jim to fungovalo, když ještě neměli v plnosti Ducha Svatého? Že jo, přišli, Pane, nám se podrobují i démoni, duchové. Říká, jejda, chlapci, z toho se tak neradujte. Ale spíš z toho, že vaše jména jsou zapsána v nebi. Že patříte Bohu, jo, protože uvidíte jiný věci ještě. Ale jak to, že to fungovalo? No, protože jim Ježíš propůjčil, oni to dělali v jeho jménu, on jim propůjčil svoji autoritu, když žil na této zemi. On jim dal tu vlastní sílu, ve které to konali. Ale po seslání Ducha Svatého, on chce, aby jsme to dělali my v moci Ducha Svatého. Tajemným způsobem to samozřejmě dělá ten Ježíš, protože máme Ducha Ježíšova. Ale dělá to ten apoštol. Ten člověk uzdravuje, ten člověk dává požehnání. Něco jiného, kéž ti Bůh požehná, to je hezký. A jeden bratr mě vždycky řekne, to je hezký, a ty mi požehnej. A člověk, když má v sobě milost Ducha Svatého, tak má tu odvahu uzdravovat, osvobozovat, zvěstovat. Ne jako, nejen přímluvnou modlitbou, ale v moci autority Boží, protože toho Ducha Božího v sobě má. No a víte, že to rozeslání těch 12, o tom máme několik zmínek, to nebudeme všechno rozvádět, to bychom tady byli do zítřka, ale vy jste pochopili, že máte mít doma samostudium, takže si ty věci najdete a zamyslíte se nad tím. Začíná to tím nádherným textem u Marka ve 3. kapitole. Ustanovil jich 12 za prvé, aby byli s ním, o tom jsme už mluvili, aby je posílal kázat a to z mocí vyhánět zlé duchy. Na několika místech během svého života Ježíš posílá ty učedníky, aby uzdravovali, aby osvobozovali. Že u Matouše dal jim moc nad nečistými duchy, aby je vymítali a uzdravovali každou nemoc a každou chorobu. A dál ještě v té samé kapitoli. Jděte a kažte, že se přiblížilo království nebeské. Nemocné uzdravujte, mrtvé probouzejte k životu, malomocné očišťujte, démony vymítejte, zadarmo jste dostali, zadarmo dejte. A nebo ještě u Lukáše v 9. kapitole, dal jim sílu a moc vyhánět démony a léčit nemoci. Poslal je zvěstovat Boží království a uzdravovat. Není možné si nevšimnout, že to základní, co chce po těch učednících, jsou tři věci. Zvěstovat evangelium, uzdravovat a osvobozovat. Pak pošle i těch 72 učedníků, ten nádherný text u Lukáše v 10. kapitole, kdy je posílá po dvou, aby prostě oni svědčili i tím, tou spoluprací mezi sebou a svým vztahem o tom, co s nimi už Bůh udělal. Vede je k tomu, aby prosili Pána žně, aby poslal dělníky. Pak je posílá jako ovce mezi vlky, to znamená, my nemůžeme čekat, že svět nám bude nakloněný a že nás vždycky pochopí. A zase tam je předávání pokoje, uzdravování nemocných, zvěstování Božího království. A co je tím jádrem? No, v důsledku šlo o předání moci a lásky Boží. My to nepochopíme, proč Pán tolik zdůrazňoval to uzdravení a osvobození, když se nepodíváme na jeho život. Proč on uzdravoval? Teď on nebyl lékař, ale jako duchovně ano, že jo? Uzdravoval líp než všichni doktoři Tingra. Proč osvobozoval? No, protože těmi mocnými činy on upoutal pozornost těch lidí, aby naslouchali jeho slovu. On jim potřeboval říct, kdo je to Bůh, jaký je, jak je důležité změnit život, přijmout ten Boží život do sebe. Víte, ale ono, když se někomu jen tak postavíte a říkáte mu něco, tak on může to dopadnout, jak s tím Pavlem v Aténách. Poslechneme si tě příště. Ale ve chvíli, kdy se s člověkem pomodlíte
a on přestane kulhat, nebo se uzdraví, nebo se vnitřně osvobodí, on najednou začne jinak jako naslouchat. Pamatuji si, jak jsem jednou takhle se modlil s jedním chlapcem, který byl spíš takový jinak věřící ve všechno možné, nebo skoro nevěřící, no něco mezi nevěrou a pohanstvím, a přišel. A já jsem viděl, že ten člověk je skutečně hodně zkoušený. Takže jsem se ho zeptal, jestli prostě jako se můžu modlit za jeho osvobození ve jménu Ježíše Krista, Božího syna. A říkal, jo. A říkal, já nevím moc, kdo to je. A já říkám, já vím. Ty ani nevěříš a věřit nemůžeš, ale já věřím. Ale mně teď stačí, že přijmeš tu modlitbu. Chceš to? Chci. Tak jsme se modlili, chlapec byl, pán Bůh požehnal, osvobozen velice rychle. A já mu říkám, tak. A ten, kdo tě osvobodil, to je Ježíš Kristus, Boží syn. Tady máš evangelium. Přijď, budeme příště mluvit o něm. A on začal. No pochopitelně, protože zažil dotek jeho lásky. A proto Ježíš uzdravoval, a proto chtěl, aby uzdravovali ti apoštolové. Ne, aby už mezi námi nebyli žádní nemocní, ale abychom všichni milovali Boha. A ono popravdě řečeno, když si člověk dá život do pořádku, tak spousta takových těch nepříjemných věcí z života zmizí. A nejde jenom o to naše vlastní společenství. Že ne, nadarmo Ježíš říkal těm apoštolům, vy jste světlo světa, vy jste sůl země. Čili on počítá s tím, že budeme dělat nějaký dobro taky pro ty lidi kolem nás. Pán Ježíš, když posílal ty učedníky, že jo, tak neřekl, vzal jsem vás ze světa, kluci, abyste se už nemuseli namáhat. Jenom choďte každou neděli na mši, seďte hezky v lavicích, vyslechněte si kázání, pak běžte domů a žijte si za tím svým životem. A někdy má člověk pocit, jako by někteří to takhle pochopili, že jo? A co Ježíš říká v té velekněžské modlitbě? Dal jsem jim tvé slovo. To je obrovský dar, slovo Otcovo. Dát slovo. Svět k ním pojal nenávist, protože už nejsou ze světa. Neprosím, aby si je vzal ze světa, ale aby si je zachránil od zlého. Nejsou ze světa, jako ani já nejsem ze světa. Posvěť je v pravdě. Tvé slovo je pravda, čili posvětě s tím svým slovem. A teď to Ježíš říká, jako jsi mě poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. Ježíšův učedník nemůže žít v rezervaci. To prostě nejde. My si nemůžeme vytvořit vlastní geta, kde nám bude dobře. Spolek zahrádkářů, kde budeme mít každý 2 metry a budeme soutěžit jenom o to, kdo má lepší rajčata. Rozumíte, to opravdu kvůli tomu tady nejsme. Čili pán uzdravoval a osvobozoval, aby naslouchali jeho slovu, aby mu uvěřili a přijali to jeho poslání. A ty učedníky posílá, aby svědčili o pánově moci, taky uzdravovali, osvobozovali, aby lidé začali naslouchat slovu. Víte, dneska je taková inflace slov. Kdy lidé začnou znovu naslouchat Božímu slovu? Až se jich Bůh dotkne. Ale musí se jich dotknout skrze nás? Oni ho neznají. Samozřejmě, že pán někdy udělá výjimky, když už prostě žádní služebníci nejsou, tak prostě musí dělat zázraky i bez nich. Ale normální cesta je, že poslal ty učedníky tam, kam chtěl sám přijít. Či do těch míst, kde vy se pohybujete. Že? A teď to hlásání evangelia. Co to je? Apoštol Pavel učí, že je to svědectví o Kristu, řeč o Kristu. Čili evangelium, to je zvěstování Ježíše, ne myšlenek, příběhů. Ty nám všechny slouží jenom proto, abychom lidem řekli, jak veliká a převratná věc se to stala, že Bůh poslal svého syna. Ten tady žil mezi námi a žije. Je to něco naprosto neuvěřitelného.
to evangelium to nejsou příběhy, historky, lidské myšlenky, hezky propojené s biblickými citáty. To je prostě to všechno nějak, jako nějaká vomáčka někde může být, ale musí centrem zvěstování je Ježíš. Ježíš. A jestli zvěstovatel evangelia k tomu, aby kázal, nepotřebuje Pána Ježíše, tak by měl přestat kázat. A pak je důležité to, aby ten zvěstovatel evangelia, ten Ježíšův učedník, pochopil, že mu svět nebude tleskat. A aby se nesnažil být vždycky pochopený a přijatý. Ale aby zvěstoval Boží slovo k pokání, k obrácení a k víře. Aby neředil evangelium a Boží moc. Víte, někdy i v církvi naší se objeví takový tendence, jako že hlavně té společnosti můžeme nabídnout v oblasti kultury, v oblasti charity, v oblasti vzdělávání. Ano, to všechno můžeme. Ale ne hlavně. To může dát někdo jiný. Ale nikdo tomuhle světu nedá to kázání k pokání. Zvěst o Kristu, probouzení k víře, působení Boží mocí. To je naprosto neobejitelný. Jestli mezi tím budeme ještě taky mít něco společného s kulturou nebo se vzděláváním, to je hezký. Ale já si říkám, že někdy je tam takový podvědomý červík, aby jsme tím světem byli přijati. Já si vzpomínám, když v 90. letech, že jo, teďka jsme začali v klášteře obnovovat, chodili novináři, že jo, ten váš řád, že jo, v životě to neslyšeli, karmelitáni, tak naštěstí jsme se mohli odvolat na pohoří Karmel, tak už měli o čem psát, že jo. A jaké je vaše poslání? No a teďka čekali, jo, jestli budeme mít školy a nemocnice a nějak prospěšný společnosti. Jo. Tak já jsem s oblibovým říkal, že naše poslání je rozjímat slovo Boží a modlit se. A teď jsem viděl, jak ti novináři byli tak bezradní, jako, jo, a říkal, no a prosvět, jako. No a říkám tohle, právě tohle. Jo, aha. A jako navenek, víte, já říkám, no to z toho všechno vyrůstá. Pak jsme kněží a řeholníci, jak vidíte, děláme všechno možné, ale poslání Karmelu je rozjímat slovo Boží a modlit se, žít v co nejužším spojení s Bohem. Aha, tak děkujem za rozhovor. Nám nejde o to, aby nás svět miloval. My si musíme uvědomit, že to tak nefunguje, že neplatí, že když si nás někdo ze světa oblíbí a bude s námi rád na pivu, nebo bys nikoho neurazil, třeba na kafi, že se naučí milovat Ježíše. To tak nefunguje. Ale když se obrátí a uvěří a zamiluje si Krista, tak s námi bude rád. Úplně obráceně to jde. A nám musí jít o skutečné dobro těch lidí, které vyrůstá to, ta touha po dobru těch lidí kolem nás, vyrůstá té lásky, která jakoby z té plnosti překypuje, musí překypovat z těch našich srdcí. A pak, když mluvíme o poslání, nemůžeme vynechat poslední Ježíšova slova v Matoušově evangeliu. Ty jsem si nechal na závěr. Je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je, aby zachovávali všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já jsem s vámi po všechny dny až do konce, až do skonání tohoto světa. Čili 28. kapitola, závěr Matoušova evangelie. Málo který text nese tolik nedorozumění, přitom je tak elementárně jasný. Tak za prvé, já jsem s vámi po všechny dny tohoto světa. Katolík si představí, že ve svatostánku, protestant v Bibli, já nevím, někdo třeba, že když se sejdou dva a tři, všechno je to pravda, rozumíte? Ale když Ježíš říká, já jsem s vámi po všechny dny, tak na prvním místě to znamená, já jsem s vámi ve vás.
Ve mně je, v tobě je, v každém z nás je. A nikdy nás neopustí až do skonání tohoto světa. Získávat učedníky. No samozřejmě, že to znamená zapalovat je pro Krista. A ne je lanařit do nějakého společenství. Křtít. To je předávat Boží život, ne uvádět do organizace. Vyučovat, co Ježíš přikázal, to znamená učit jeho slovu, ne lidským myšlenkám, názorům. Člověk, kdyby byl jedovatý, tak řekne teologii. Já vím, že teologie je potřeba, ale teologie je postavena na slově Božím. A z Božího slova musí vycházet a musí s ní korespondovat. Jinak jsou to lidské špekulace. A že jich nějakých bylo za ty 2000 let. Máme být svědky Kristu. To znamená žít jeho životem, dělat to, co dělal on, každý na tom místě, kde jsme, způsobem, ke kterému máme od Boha pomazání. Protože ne všichni mají dělat všechno. Že jo? Ještě jednu myšlenku na závěr. Možná jsem to tady už někdy během toho povídání říkal. Když čtete evangelium, zjistíte, že Ježíš byl takovej zvláštní chlap. Když se na něj podíváte metrem dnešních mužů, tak jemu jakoby chyběly úplně některé věci. Taková ambice, aby se o něm mluvilo, aby se o něm psalo, aby byl známej. On říkal, já nedělám skutky své, ale skutky svého otce. Já neříkám slova svá, neřekl, to si zapiš, to jsem řekl, já to je citát. Jo. To jsem vymyslel já. Ne. Na to mám copyright. Nevidíš, že je to seznam mých myšlenek? Neříkám slova svá, ale slova svého otce. Nekonám vůli svou, ale otcovu. Ježíš byl úplně vyprázdněný od lidského sobectví a pýchy, od těch nečistých lidských ambicí, od svého sobeckého ega. A od svých učedníků chce, abychom nekonali svoje skutky, ale jeho skutky, abychom říkali jeho slovo a plnili jeho vůli. A tak šířili tu obrovskou moc jeho proměňující lásky. A tak tě, Pane, za to prosíme, abys nám dal tu milost být tvými učedníky. Aby lidé mohli v naší blízkosti zakoušet úlevu, pomoc, setkání s proměňující silou tvého slova a tvé lásky. Nauč nás odpouštět, šířit pokoj, být těmi, kteří jsou opravdu pokorní a plní tvé dobroty, abychom nepromarnili svůj život, když jsi nám ho dal jako nezasloužený dar. Dal jsi nám důvěru, že ho prožijeme tak, jak ty nás k tomu zveš. Amen.